vyprovodí z hospody ven. Jak nepovídá, ty jsi nějaká plocha. Já bohužel mě schválně, aby mě byla ta mesta. Špacírem k naší hospodě, my se jdeme podívat, kdo v ní asi je. Jsou-li tam hudebníci pro tu naší legraci, s těma bych se těšila ve dne i v noci. Chválen Pán Ježíš Kristus, my se k vám jdeme ptát, jsou-li tady muzikanti, kteří nám budou hrát. Jsou-li zde nebo ne, jen vy nám povězte, až se ještě obrátíme, dokud jsme na cestě. Jsou tady muzikanti, ale musíte si pro ně dojít. Holky, jdeme! Páni muziky, vítáme vás, kde jste se toulali ten celý čas, 3 neděle. Vy páni muziky, jak se vede, co my jsme se nachodili, co my jsme se našli. Nežli jsme vás muzikanti, nežli jsme vás našli. Našli jsme vás za širokým stolem. A vy páni muzikanti, vyprovoďte nás ven. Vyprovoďte na Filipu dvorek. A my si tam vyzvedneme náš zelený májek. A co bychom s váma nešli, ale musíte poprosit mládence. Pražácký mládenci, prosíme vás, půjčte nám muziky na krátký čas, na chviličku. My si sem přivedem konopičku. Prosíme vás, půjčte nám mládence na krátký čas, jen do zevří. My vám je přivedem, jak se patří. Pražácký mládenci, pojďte s námi, nestyďte se za nás, že jsme pany. Vy přes polní, pojďte taky, nestyďte se za nás, pojďte s námi. Vy přes polní, pojďte taky, nestyďte se za nás, pojďte s námi. Mládenci, vidíte tady ty krásné děvčata? Co s tím uděláme? Pražácký panenky, vítáme vás, vemte si muziky na dnešní kvás, na celý den, než vás vyprovodí z hospody ven. Oni vám budou hrát celou cestu, než vy si najdete konopičku.
i máječek, jen vy nás pozvěte na táneček. Halou, páni muzikanti, vzhůru stávejte, jako my vám budem zpívat, takovou hrajte. Hrajte přes tu naši ves, by nám bylo veselejc, a my se tam vrátíme, kde je hostinec. Nová vodičko, jak je z tebe dobré pívečko. Šenkýška je moje, tam mi ho naleje brzy, brzičko. Šenkýška je moje, tam mi ho naleje brzy, brzičko. Hrajte mě muziky, kuráž mám, a já jenom pustit pívač mám. Šenkýška je moje, tam mi ho naleje a já jí peníze dám. Všechny báby už se sešly, aby na nás něco našli. Něco napřed, něco vzadu, my nemáme žádnou vádu. Všechny báby už jsou tady, ale nemáme tlampače, dohazovače a bez toho být žádná svatba nemůže. Nevíte, kde je? Já ho viděla taky v hospodě, tak pro něj musíme dojít. Tak jdem. Tady je. Tak kde je? Tady. Tak pojďte. Tak pojďte s náma. Pojďte s náma. Děvčata, tak já s vámi půjdu. Ale ať pro mě přijede kočár. Přijeli jsme pro vás károu, s jednou károu, dvěma páry, muzikanti, pojďte s námi. Tak my teda půjdeme pěšky, ať jede tlampáč. Ano, máš, už je čas, už musíme jít, pivečko je nalité, budeme ho píti. Tak páni muzikanti, zahrajte a půjdeme. Ať to všechno stihneme. Sednou, jen nevypadne to. Mnohem hezčí, já bych za nima. Já lituju, madrá matičko, že jsem se brzo vdala. Teď jsou hoši mnohem hezčí, já bych je milovala. Teď jsou hoši mnohem hezčí, já bych je milovala. Rovnej máno. Co to máme
Kluky, pojďte. Pěkně zametený, mají flíta máječek, pěkně ozdobený. My jsme o něm slyšeli, že prý ho tu máte, my se jdeme podívat, zdali nám ho dáte. Dáte-li či nedáte, tak nám to povězte, my muzíky vrátíme, dokud jsou na cestě. Je ve světničce, budete si muset pro něj dojít. Paní mámo Filipu, otře nám ty klíčky, abychom si otevřeli dveře od světničky. Paní mámo Filipu, otevřete blížka, ať se dáme poláme naše konopicka. Máme, že si vyzvedneme, vykročíme z domu, konopičku s pazderníkem oddáme tam spolu. Máme na něm jedlový, na vršíčku švestky, jen se na nás podívejte, jak jsme holky hezky. Kde kamarádky, my jsme přišli k vám na hrádky, na dvoreček, my jsme přišli pro máječek. To budem potřebovat, až nás budou rozčesávat. Naše vlásky kadeřábe, rozmarínou propletáne. Proč pak my jsme otvírali, vždyť vy nejste naše známí. Když vy nejste, tak budeme, kamarádky otevřete. Vítáme vás, kamarádky, že jste přišli k nám na hrádky. K nám na hrádky, na dvoreček, přistrojili jsme máječek. K nám na hrádky do světnice, vítáme vás z gruntu srdce. Pardon, prostím, paní mámo. Ahoj! Ahoj! Šikovná, hezká holčička. Komu my ho dáme? Přes polní ho chtějí, málo nám dávají, těm my ho nedáme. Přes polní ho chtějí, málo nám dávají, těm my ho nedáme. Ho dáme.
dukáty, těmi ho prodáme. Ty nám ho zaplatí samými dukáty, těmi ho prodáme. Boreček pěkně metený, květla ho paň máma s novým čepení. S novým čepení, v novým perdoušku, to má ten pan táta hezkou ženušku. Pojďte, děvčata, pojďte vy s námi, vyrostla pivoňka na naší stráni. Na tý pivoňce jsou zlatý zvonce, ty nám budou zvonit až do hostince. S kantátou děkujem vám, že jste nás přijali do domu k vám. Do domu k vám, do Světnice, za to vám děkujem z gruntu srdce. Až my půjdem od vás pryč, neříkejte tu o nás nic. O nás tu nic neříkejte, za námi se podívejte. Dívejte, od každého jeden, jak se pěkně po párečku jeden s druhým vedem. Paň máma se taky dívá, jak nám to všem sluší, že ona nám za rok zás svou světničku půjčí. Už je čas, už musíme jít, kořalička nalitá, musíme jí pít. Tábora až k nám, cestička jako vlak. Podíval, hledal na okénko. Jenomže já tobě podešení moje otevřít nesmí. Když mě neotevřeš, otevře mě jinak. Když mě neotevřeš, otevře mě jinak. Otevře mě jinak, holubička sivá, a to ještě dneska. Otevře mě jiná holubička sivá, a to ještě dneska. Otevře mě jiná holubička sivá, a to ještě dneska. Taky jo, tak pomalu. Dal bych ti huby
ani jedinou. A zemníku honem, honem. Hej, konopníčku, řemesníčku, hej, podívej se ven. Co se děje, hele, konopníčku, podívej se ven. Co se děje? Tolika lidí se tu sešlo. No podívej, přišli malí, přišli velký, zkrátka přišlo celý okolí. I celá ves. Co se bude dít? No, konopníčku, ty jsi jedinej snad, kdo to neví. Ty se přece dneska bude ženit. Cože? Že já se budu ženit? Kde pak? Já se ženit nebudu. Mně se tady žije dobře. Tak ty říkáš, že tady se ti žije dobře, jo? Sakra jímil, už jsem řekl, dobře je mi tady. Konopníčku, když jsi tu tak sám, samotinkej, opuštěnej. Není tě tady smutno? Polez dolů, chlapče. Nemůžu, teď tady hospodařím a nejsem tady sám. Jo, tak ty tu nejsi sám, jo? A koho pak tady máš? Přeci kozu. No, kozu. K čemu pak jí máš tu kozu? Samotinkej, opuštěnej chlap. Na co asi má kozu? To vy vymyslíte na tamto, kde pak? Podívej se, kolik krásných, hezkých, ženských jsem ti sem přivedl. No jo, ale já na to všechno nestačí. Počkej, tady mezi nima není ta pravá, kterou já jsem ti vybral k ženění. Dej mi pokoj žením, já se ženit nebudu. Měj přece rozum. No právě, kdo má rozum, ten se nežení. Chlapi, pomožte mi, ne? Uhelníku, nezdráhej se, vždyť je hezká, podíváš se. Tátíček jí peníze dá a matička ještě přidá. Slyšel jsi ten krásný zpěv? Všechny tyhle ženy, co tak krásně zpívaly, tě jí přejou. Slyšel, ať přejou, nepřejou. Já se ženit nebudu. Já to jednou zkusil a mám toho dost. Jo, jednou jsem jedna za mnou chodila. Ze Stožic byla. A ta chtěla vždycky naklepat. A ta jí měla pěkně tvrdou a pružnou. No konopníčku, počkej, tak ty jsi klepal? Ale nejí, kozu! A vlastně ježišmeja kosu! Konopníčku, co se jednou nepovedlo, může se povést přeci po druhý. Taky máme strach o tvý zdraví. O zdraví, to já mám dobrý a dělám pro něj dost. No to vidí. Slivovice, jaký pivo tadyhle, Plzeň, rum, hulvát. Vždyť to tady máš pod tím vykýřem samou flašku. To je možná od souseda. No bože, pár jich tam padlo, to je řečí, kvůli pár flaškám. Tak se obleč a pojď dolů. No když nedáte, tak já tedy slezu, no. A vůbec, je k tomu ta ženská. No, počkej, blázníš, tak jen přece nemůžeš. Musíš se slušně pěkně oblít. Hele, konopníčku, a umyl jsi se? Proč? Teď minulý den pršelo, možná zítra bude pršet zás. A vážně je hezká. Zemníku, nezdráhej se, vždyť je hezká, podíváš se. Podíváš se, jak je hezká, jen se na ní všechno blejská.
Chlapíčku, tak už pojď konečně, nebo tady s koprním. Hledám sako! Podívejte těch myší, co tady je! To není žádná sranda! Všechno by se dělali! Vydržte a muzikanti, chlapi a mládenci a ženy, zaspívejte ještě. Hele, to bude terno. Má plnou boudu starého nářadí. To já jsem taky bohatý. A mám krásné věci, vám ukážu. To jsme zvědaví. A mám krásného ptáka, podívejte, sice malýho, ale s dlouhým zobákem. Ten je opravdu krásný. Ale já si nejsem moc jistý, jestli to zrovna ten pták, kterýho ty asi budeš potřebovat. Tak se ženit můžu, ne? Ale to víš, že můžeš. Hlavně pojď už dolů, dej mě tu dřevění nohy. Tak já tedy lezu. Pomaloučku, polehoučku. Jináč nedáte. Pomaloučku. Pěkně v klidu. No, zvíří leva, prava, to je nádhera. Ale co to zase vyvádí? nočník jsem si zapomněl a já jsem si to rozmyslel. Bacha. No, oni jsou všichni Pro pána, abych je polil. Pro pána krále, abych to nezdržel. Nechtěla mi stará bába, nechtěla mi dceru dát, že prej piju, karty hraju, že jsem velký darbák. Já poklepal, já pobrousil, musím je teď kosa brát, modrooká má panenka, musím je teď milovat. Konopíčák se nám žení, pěkně nám hrajte. Hrajte ho k nevěstě, vy nám hrajte po cestě, aby se to rozbíhalo jako ve městě. Konopničku, tady tě předávám. Děkuji. Tady naší konopické už máme smůlu. Někteří si šeptají, že jsme ženský veselí, že my bychom tancovali každou neděli. Neutíkej, počkej, kam jdeš? Zpátky. Já jsem si to rozmyslel. Nemáte ptáka, konopníčku. Ptáka. To je to nejhlavnější. No. Ježišmarja, co je to tu za kravál? Naše konopička ještě tvrdě spí a vy tady budíte. No tohle to tolika lidí. To se asi někdo tady bude vdávat. My vám pánbu dobrý odpoledne, paní mámo. Jdeš to pánbu. Slyšeli jsme, že máte pěknou nevěstinku. Tak jsme se na ní přišli podívat. A přivedli jsme pešného ženicha. Paní mámo, já vám tady nesu kytku a jdu si to ohlídnout, do čeho půjdu tady. Ano. Tak co, paní mámo, jak to bude s tou vaší dcerou? Dáte nám jí? No, já bych jí ráda vdala, ale já jsem k ní těžko přišla. Paní mámo, nedělejte žádný moc velký drahoty, my můžeme jít klidně jinak. Ne, to nedělejte. Ne, to nedělejte. Si vybereme. To nedělejte.
Ona je taková, no, jak bych to řekl, moderní. A jak umí vykrmit prase, to byste koukal. To má vždycky tak 10 kg chcípne. Ani řezíka k tomu nepotřebujeme. My jsme sobě stačí. A vy jste si mě nevzal. Ježišmarja, paní Mimo. To je nebezpečná rodina nějaká. Člověče, to není jen tak tohleto. Já myslela, já měla takovou radost. Paní mámo, přeruším vás. Vokažte nám tu vaši konopičku. Ona tady není. Ona je v pokoji. Zaklepila dveře, ona vám se otevře. A pěkně pomalunku, aby nespadla. Konopičko, polez ven. A neotevřu, ne. Dobře děláš. Ať mi tady nezmrzne. Konopičko, vylez ven, máme tady pro tebe fešnýho ženicha. A co nám to dalo práce, než jsme ti ho sem přivedli? A nepůjdu. Nechci žádnýho ženicha. Nechci. Ne. Konopičko, pěkného konopníka tady máme, pojď se na něj aspoň podívat. Svatba bude veliká. A nechci žádného konopníka, ne. Hrome, Má trošku jako... tam má hubu, Počkej, stůj. Vydrž, uvidíš, že je hezká. Paní mámo, tak ji taky domluvte. Holka! Vylez ven! Koukej se už dát! Kdo se má o tě furt starat? Ale nepůjdu, nepák já a vdávání, ne. Sakraš, tak já tě nevožením, ty bude dost. To je holka jako lůz. Konopičko, pojď se podívat. Vykoukni aspoň, podívej se na něj, jak je hezký, ty svaly, podívej se, to bříško krásně kulatoučí jako pivní soudek, nohy, jak vyřezávám ze dřeva, pevný a plochý. No a jestli pak umí slepice ohledávat a kozy dojit a krávy dojit, umí to, jinak já se vdávat nebudu. Konopičko, ten umí úplně všecko. Jo. Kozu ohledá, slepice podojí. Ale nebudu. Ty jsi mi úplně popletla. Kozu podojí, no teď jsem to trefil. Slepice ohledá, ten umí úplně všecko. A jestli pak umí naklepat kosu. Kosu? No. Kosu, ten umí všechno. Na co sáhne? Občas i nějaký to nářadí zláme. Jo. A jestli pak má peřiny. Peřiny, ty. To jsou dneska lidi. Tady se ptá po věnu a po peřinu. Samozřejmě peřinu má. Kdo by dneska peřinu neměl? Každý jí má peřinu. Jo. No, on teda ne ještě, jo? Skoro. Ale peří. No. Peří už má nadraný na 2 peřiny. No, když já nevím. Ona neví. Jsi mladouka, polámeš se. Nepolámu, a já jsem zvyklá, a jen se na mě sukně vyklá. Nepolámu, já jsem zvyklá, jen se na mě sukně vyklá. Ženich je jen jeden, žádnej větší výběr. No tak si asi pláceme. A nepůjdu. Aspoň trošku ochladnete. Konopníčku, vidíš to, jaká je to dobrá hospodyně? Vědí, že s tebou půjde a už uklízí. Jo. Hele, už asi vytřela. Už jsme si plácli na svoje. Nejčkon, ještě musím podojit kozu. Tak já ti půjdu pomoct. A potom si to rozmyslí. Oni říkají kozu, bo to je koza, ježišmarja, co to mají? A to nevadí. Já mám kozu, tak to dáme dohromady. No tak. Si dejvala za 4 krejcary a
holka bohatá z vysokého rodu, narozená na půdě a schozená dolů. A když mě dolů házeli, muzika mě hrála, pojďte hoši tancovat a já půjdu s váma. A měla jsem já milýho od svaté trojice, on les za mnou na půdu, spad dolů a snědli ho slepice. A počkejte vy slepice, já vás budu mlátit, sežrali jste mýho, já nemám s tím spáti. Pazderko, neboj se vadu, my máme brambory zelený sadu. Brambory sadu a zelí strouze, neboj se, pazderko, neboj se nouze. No tak, jiné některé, nebo tu vodu zapálit. Už nebudeš dlouho parou. Já tu vodu zapálit. Od pondělka do úterka bude z tebe pěkná selka. Honem, vylezte ven, už jsem to zapálil. Honem, ven. No, to bylo něco tohle s vámi. Chodí to naše nádobí, Janoši. Nádobí, moje výbava, Ježiši, moje výbava. Ježišku, Páni mámo, to jsme si zkusili teď. To jsme si zkusili. To není pojištěný. Vy jste říkala, byla pěkná bůlka, kterou jste měla pojistit. Že zachránili prádlo. A jak jim to ladí? Prádlo spolu sbírají. Holupa je schodila, ale prádlo zachránili. Bere sobě za ženu. Povězte mě, má panenko, jaký ty máš peřiny? Ale peřiny mám pěkně bílý a povlaky strakatý. To bude poležení, konopníčku vokatý. Je. Pojď, mámo, naši manželko. Je to udělaný, už je to hotový, ani se to nekolíbá a ani to nechodí. Tak s boží pomocí, moji věrní, pojďte pěkně blíž, abyste dobře slyšeli a viděli děti dopředu, ty my máme rádi, děti. Máte velký štěstí, že jdu náhodou kolem a můžu tenhle pár mladých, krásných lidí tady vodat. Představte si, kdybych tu nebyl, tak to upleskal někdo z Národního výboru. Jen si pobreč, matko, jen si pobreč. Uklidněte se, paní mámo. Neboj, my tě dáme do doba důchodců, což máš? Vidíš to? Takovej materiál, co já s tím mám dělat. Milá paní nevěstinko, švarný pane ženichu.
vás odvedou. Já to neznesu, ne. Klídek. U srdíčko mi bolí. Jež mi, mámo, děláš tady ostudu. Dnes je pro vás slavný den, kdy vstoupíte do stavu manželského. Ale před tímto slavnostním aktem se vás musím zeptat, jestli jste seznámeni se svým zdravotním stavem. Konopníku. No, pár zubů jí chybí, nos veliký. No, nohy křiví, ale jinak je to pěkná ženská. No. Po mně. Ježišku, No, mně se konopníček taky líbí. Prej má krásnej byteček, velkou postýlku a prej má taky ptáka. Krásnýho. Práce. Krásnýho. A taky se musím optat, jestli jste seznámeni s hmotnými poměry partnera. No, pastouška nám schořela. Ještě nebyla ani pojištěná. Stejně byla v exekuci, ale hlavně, že ta koza zůstala celá, vlastně ten kozel. A já mám kozu, tak to dáme dohromady. A tu nosali do věna. Ježišku, to bude dar. No vidím, a Konopičko? Má ten krásný byteček, krásný modrý oči. Byť ty divochu jeden. Ježišku, je to možný tohleto? Tak dobře. Nevěstinko, berej si dobrovolně zde přítomného konopníka. Ano, beru. A konopníku, berej si dobrovolně zde přítomnou panu Konopičku. No, panu asi ne, ale Konopičku jo. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Co člověk spojuje, člověk rozlučuje. Ještě vás pocákám vodou. Není sice svěcená, tu jsme nesehnali. Je to voda z naší řeky Blanice a řekl bych, že je lepší než ta svěcená. Konopička jeho žena přikrývá ho peřinama, aby jí nezmrz. Vážení přátelé, měl jsem nejen já, ale i všichni, kteří se podíleli na této akci, velký obavy, aby nám nepršelo. Ale že bude až takhle velký horko, to jsme si taky nepřáli. Takže jsme to přetrpěli všichni ve spolek a měl jsem připraven pro vás krásný kázání. Konečně byste se dověděli, jak je to s Čapím hnízdem, ale cenzura mi to zakázala, takže to vám říkat nebudu. Ale předtím, než jste sem přišli, jsem měl několik dotazů, proč my nemáme na Pražáku kostelíček. No tak, my jsme si poradili. My jsme si nechali namalovat ten vodňanský a jenom jsme ho sem přivezli. Naši předci sice kostelíček stavět začali, ale už tenkrát byly problémy s dotacema. Buď je někdo ukrad, nebo nedošli, ale já si myslím, že je tenkrát prochlastali a proto ten kostelíček na Pražáku nemáme. Tak máme tenhle vodňanský takhle krásně namalovaný. Takže teď prosím vás všechny pozvu k nám do hospody, tam je připraven pro vás občerstvení, tak jako na řádný svatbě. A věřte mi, že se budete divit. Muziko! Chodil do míšence do školy, u kostela blízko, je rodná výzko, budu na tě vzpomínat. Šenkýško, otvírejte vráta, my se jdeme podívat, co dělá pan táta. Pan táta nic nedělá, on nalévá pivo. My se přišli podívat, kolik mu ho zbylo. Zbyla mu ho sklenička šestikrejcarová. Jestli mu ji rozbijem, nebude jí škoda. Paní mámo Šenkýško, vyjděte z domu, jestli nás tu nechcete, vrátíme se domů. Paní mámo Šenkýško, otevřete
Dobrý den. Dobrý den. My jsme se sem přišli, táti, smíme-li tu tancovat, my jsme se sem přišli, táti, smíme-li tu tancovat. Šenkýřka nám dovolila a šenkýř nám nebrání, budeme-li hezky tančit, že nás ještě pochválí. Chtěl bych požádat naše ženy, aby udělali kruh a umožnili tak solo pro naše novomanželé. Pojď taky novomanželé. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se na této konopické účastnili, za tu krásu, za ty úsměvy a za ty zpěvy. A protože konopická je záležitost našich žen, tak ženy naše, sál je váš. Polívala bába dětka na dubokým pařezu, nebudeš mi dětku vrčet, tak ti tady nařešu. Tancuj se mnou, dám ti dole
Točím se na kramfličku, pro mladýho si dojdu. Na moce mi tu budem stále stát. Až si na mě někdo vzpomene, nevím, jestli ho budu mít rád.